Opakování početní operace se závorkami, strana 23, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle výpočtu doplňte zadání slovní úlohy a slovní úlohu vyřešte. Takže teď je tady výpočet, ale slovní úloha je bez jediného údaje. Čili jaká slovní úloha? Jakou slovní úlohu budeme řešit? Přečteme si Na turnaji v Srbsku se přihlásilo nevím kolik tenistů. Do hlavního turnaje se nevím kolik tenisté neprobojovali. Ostatní tenisté se rozdělili do nevím kolik skupin. Kolik tenistů bylo v každé skupině. Tak, to je úplná detektivka. Takže tady mám výpočet. A musím uvažovat, kam co logicky bude patřit. Takže začneme. Na turnaj v Srbsku se přihlásilo. No kolik asi tu tenistů. 2, 4, to je nesmysl. Protože to bychom tam nemohli něco rozdělovat a něco ubírat. Takže 34 tenistů. Takže to máme tohle. A teďka minus 2. Do hlavního turnaje se neprobojovali. Ano, neprobojovat odečíst. Odečteme minus 2. Je to tady v tom výpočtu. Takže to už máme tohle. Ostatní tenisté se rozdělili, čili rozdělujeme, to už slyšíme. Děleno a děleno čtyřmi. Takže to bychom měli tohle. Takže slovní úloha zní. Na turnaj v Srbsku se přihlásilo čtyře, 34 tenistů. Do hlavního turnaje se dva tenisté neprobojovali, ostatní tenisté se rozdělili do čtyř skupin. Kolik tenistů bylo v každé skupině, takže to máme, slovní úlohu vyřešte, čili uh, napíšeme výpočet, vlastně ten tady jenom opíšeme. 34 minus 2 děleno čtyřmi, to už máme. Sice jsme neudělali zápis, ale tady výpočet už je zrovna, takže ten zápis dělat nebudeme. 34 minus 2, to znamená, vypočítáme, kolik tenistů máme v turnaji, kolik se jich tam vyprobojovalo, to 32, to je výpočet závorky. Rozdělíme je do čtyř skupin, rovná se 8. Kolik tenistů bylo v každé skupině? V každé skupině skupy bylo osm tenistů. Tenis tu tak. Tečka na konci věty. Výborně, takže jsme to dořešili. Zkusíme se podívat. A tady to všechno svítí dobře. Tohle to si myslím, že jsme taky vypočítali dobře. V každé skupině bylo 8 tenistů. I odpověď myslím, že je správná. Zkuste si něco takového vytvořit. Vymyslet si výpočet, no a k tomu výpočtu přesně vymyslet nějakou slovní úlohu, která by odpovídala, logicky odpovídala tomu výpočtu.